Tome, tak tohle se povedlo. Všichni politici ve městě se nás bojí a jdou nám na ruku. Nikdo nechce dopadnout jako pan radní. To byla čistá práce, Tome. Ale to nestačí. Teď musíme Morela zbavit jeho pravé ruky. Jeho bratra Sergio Morela juniora. Sergio má kontrolu nad odbory ve městě. Jeho hlavním trumfem jsou odbory přístavních dělníků, díky kterým prakticky kontroluje veškerý import do města. Když ho zabijeme, připravíme Morelovu organizaci o velkou část příjmů. Možná bych věděl, jak na to, pan. Sergio často tráví svůj čas v restauraci Italian Garden. V restauraci je telefon a přes ulici telefonní budka. Ty, Tome, půjdeš do budky a zavoláš do restaurace, že chceš Sergio k telefonu. Já se zatím postavím s Thompsonem před restauraci a jak dojde k telefonu, oddělám ho. Pak už musíme jen rychle utíkat do auta a ujet. Co vy na to? No, to telefonování bych snad ještě zvládnul. Tak jen do toho, chlapci. Vincenzo vám dá zbraně. Čaute lidi, vítejte u 18. partu Let's Play na hru Mafie 1. Takže teď jsme viděli ukázku, která už byla v minulém partě, a to nevadí. Já jsem ji tady dal ještě jednou, protože já jsem v minulém partu, jak jsem už říkal, nevěděl jsem, že to patří už k téhle misi, mě to nenapadlo. A takže jsme ji tady viděli trochu znova. Tak jo, podíváme se tady po baru, jestli tady něco není. Náhodou tady nic nebude. Ano, tady nic není. Gramofon nejde asi pustit nejspíš. Nejde, dobrý. Takže se zeptám ještě tady Salieriho. Víte, jak se to laglo. Pořádně toho Sergia vyklepněte. Slyšel jsem, že je naprosto vyšinutý. Dělá mu dobře dívat se, jak někdo trpí. Takže jakmile se mu někdo postaví, nechá ho odělat. Chce, aby to trvalo dlouho a musí být vždycky přitom. Rozhodně bych jeho metodám neříkal čistá práce. Úchyl. No, tak tohle bylo dobrý. Takováhle hláška, to se mi líbí tady vždycky od toho Salieriho. Tak co řekneš teď? Mě nechal samotě, potřebuji si něco promyslet. Ty, mně se líbí tady, on call detective, speciál to party cože tam je? Masakr. Takže ty noviny, jak tam má položený, to se mi líbí. Doufám, že mě dobře slyšíte dneska. Nastavil jsem si mikrofon tak, abyste mě slyšeli hodně dobře. Tak, zeptáme se tady tohle z toho. Tak jak vám to vychází se Sárou? Když jsem se s ní naposledy bavil, vypadala spokojeně. Jsem rád, že se zdal takhle dohromady. To, jak jste dřív s Paulem vyváděli, nebylo moc dobré. Rodina je důležitá, to ne? Co dělá malá? Vyvádí jako čert. Bude určitě po mně. Moje máma mě totiž vždycky říkala, že v tomhle věku jsem nebyl k vydržení. Akorát mě mrzí, že na ní teď nemám tolik času. Jo. No, takže v této části už vlastně máme dceru. A vlastně to je asi první, jako, nevím, mě to Ralfe, ty umíš řídit, jo. Co se mi zdá takový nereálný je trošku to, že většinou ty otcové nejsou takový, jakože, když by viděli nějakého takovýhle cápka, který se zahazuje s nějakýma frajírkama támhle a dělá do každý druhý, a taky když chodí s touhle s tou, tak nevím, nebyli by asi spokojení moc. Tak jinak se zeptáme Vincenza. Hej Vincenzo, zavřem ti tady a hned nám něco dej. Jdeme na akcičku. Vincenzo, potřebovali bychom Thompson a nějakou pistoli pro Toma. OK. Tady to je, chlapci, ať se vám daří. Díky. Díky moc. Hele, mohl by mi čas od času dát taky Thompsona, ten by se mi hodil. No, tady dává to tomhle tomu, ještě k tomu na 100%. No, já vám to nebudu spoilovat, takže i když to možná znáte, nebudu to spoilovat. Takže, Ralfe, hodilo by se nám nějaký auto, ale jak to tak vypadá, tak ty tady máš jenom nějakou popelnici a já bych si docela chtěl vzít tamhle to oranžový. Protože budem potřebovat rychlý auto. Ralfe, potřebujeme auto. Jich tady málo, ty jo. Jo, mám tady novej teraplán. Je to poctivý velký bytelný auto. Bude se ti líbit, Paulí. Tak ukaž, Ralfe. Má nový typ zámku, ale když je člověk šikovnej, není žádný problém ho otevřít. Stačí to takhle šikovně pěkně zastrčit a jak to cvakne, máš vyhráno.
paráda, tak to je nejlepší, jak tady Pauli vždycky, paráda. Tak jo, tak se tady vezmu tereplán, já jsem si původně chtěl vzít jiný auto, to jsem myslel toho oranžovýho, to, co jsme kradli před dvouma partama, abych byl přesnější, tak ale to nevadí, vezmeme si tohleto, i když toho budu asi za chvíli litovat, no, takže uvidíme, no, těžko se to řídí, takže vydáme se na cestu, ani nevím, kdo to pořádně je. Bastard se škeským, tyjo. No, nabíhá to nějak pomalu. Doufám, že to nespadne, posledně. Nebo takhle, když jsem natáčel ještě se starým systémem operačním, tak mi to spadlo, doufám, že to teď nespadne. No, naběhni. Aby to bylo v pohodě. Dobrý, tak to běží. Tak fajn. Takže, kudy to vezmeme? Podíváme se na mapu a není to moc daleko, to je tady kousek, takže tam poletíme. Takže jdeme, ještě to jsem neříkal, jdeme zabít Sergea Morella. Nebo teď nevím, je to Sergio Morello, myslím. Je to prostě Morello junior prostě, no takže takhle, abych to asi tak řekl, je to mladší bratr toho našeho úhlavního nepřítele. A to je tak všechno, co teď řeknu. Jinak před chvílí, no ne před chvílí, nebudem poslouchat policajta. Před tak dvěma hodinama jsem si četl komentář, kdy se mě ptal jeden člověk, tak už nevím, jak se jmenoval. Co je lepší, jestli Behringer C1 účko, jako myslím taky mikrofon, anebo Trust, ten Starts, nebo jak se tomu nadává, nevím, jak se to jmenuje. A já bych teda ze své vlastní zkušenosti, tak prostě pro mě byl asi nejpohodlnější ten Trust, protože tenhle ten, já se nemůžu pořád zvyknout na ten Behringer. I když jako zase pravda je, že pokud chcete opravdu kvalitní zvuk, tak bych radši bych bral ten Behringer kvůli kvalitu zvuku, ale nevýhoda fakt je to funění, protože já když mluvím, já se bojím dejchat pomalu, protože jakmile trochu zafuním, tak je to slyšet. Ale tady v tom Behringeru je reálný zvuk a v tom Trustu je trošku jiný zvuk, no a to je všechno. Jo, tak nevím, kam to mám zastavit, sem nebo? Já jsem to vždycky stavil vedle té restaurace, ale postavíme to dneska sem. Tak, teď jsem ještě uchylil mikrofon, doufám, že to nebylo slyšet a... To jsem hezky zaparkovat, jo. Jo. Jsem se tady hezky zaparkoval své autíčko. Jinak oni mají stejný auto, tak myslím. Ne, nemají. Hodně podobný jenom. Tak jo, zavoláme. Jde se na věc. Chtěl bych mluvit s panem Sergio Morello. Moment. Bohužel, pan Morello tady dnes není. Zkuste to. Takže skvělý, zbav se pro následovatelů. Já jsem se vždycky snažil zabít, ale teď jsem zjistil, že to není zrovna nejlepší kombinace, takže Pauli na les, protože oni nás jinak zabijou. Dělej. No to je skvělý. Tak jo, musíme se napřed zbavit těch hajzlů, ale co jsou za náma. Takže si to tady trochu projedeme. Asi bych chtěl využít trošku uličky, i když nevím vůbec ty postranní uličky, které jsou udělané. A vůbec netuším, jo, tak si tady vyjedem po schodech, snad to dáme. Jo, dobrý, to oni nedají. Snad. Jo, dobrý, uvízli tam, skvělý, ale my uvízneme tady asi. Jo, my uvízneme tady, ne, tam se to dá podjet, takže to tam podjedeme. Jo, dobrý, asi jsme blokli, což, jo, dobrý, stojí tam, pořád, skvělý, dobrý, ujedeme. Ou, a já jsem debil, já jsem se teď podíval jinam a naboural jsem. A já snad už to bude v pohodě. Dobrý, už se uklidňuje písnička, myslím. A srazil se snad 5 lidí už. Jo, vrah se dostal do Erebaru. No to bylo rychlý.
Mě vždycky totiž nenapadlo takhle tam věct, jak jsem teď vjel po těch schodech, tak to mě nikdy nenapadlo. Já jsem to vždycky postavil z druhé strany. A potom prostě jsem ujížděl přes celou mapu a vůbec jsem si jich nemohl zbavit. Tak stačilo jenom takhle. Tak bych se chtěl podívat, jestli tam pořád jsou, ale já to radši zkoušet nebudu, ale oni tam možná už asi nebudou. Jinak tohle tam se byla hodně krátká, no. Tyjo. Že už se vracíme do Salieriho baru. No, nevadí. Tak, co bych vám říct? Jo, s těma mikrofonama už jsem to říkal. Nevím, co jiného bych vám tak mohl říct teď. Byla to fakt krátká mise. No. Jinak, jak jste asi pochopili z klipu, tak Sergio v té hospodě nebyl, takže takhle no. Takže jsme zabili nějakýho prostě frajírka, nějakýho v pěkným obleku, ale Sergio to fakt nebyl. Sergio vypadá jinak. No, nebo vlastně hodně podobně, ale prostě Sergio to nebyl. Tak, za chvíli jsme v Salieriho baru. Tyjo. Pane, jdete v protisměru? Ne, jedu v protisměru já. No, počkej. A teď já jsem mu uhejbal, no to je jedno, nebudu to řešit vůbec. No, teď radši uhnu sám, protože vím, že oni neuhnou. No, a už jsme tady. No, ještě pár metrů a jsme tam. Tak. Hele, oni mají stejný auto jako já, tak to se mi nelíbí, já jsem originál. Ne, nebudu dělat blbosti, jsme tady. Zaparkujeme to zase na naše oblíbené místečko, tady někde, nevím kam. No, tím se špatně řídí, to je jedno. Zaparkujeme to takhle k Ralfíkovi. Tak, Ralfe, zaparkuj to, oprav to, my už jdeme na pivo. Tak jo, nazdar. Do garáže bylo přidáno nové auto. Nějaký teda plán. Bastard se škyským. Nic si z toho nedělej, Tome. To se někdy stane každému, za to jste nemohli. Vymysleli jsme s Vincencem nový plán. Býv nám řekl, že má Sergio milenku, u které tráví hodně času. Dnes by tam měl zřejmě být. Vincenzo udělal pro Sergio takové malé překvapení. Správně. Tuhle bombu přiděláš pod jeho auto. A pak už se jenom budeš dívat na ohňostroj. Sergio obvykle odjíždí ve 4, takže si pospěješ. Tentokrát to musí vyjít. Jeho milenka bydlí v jednom domě v Oakwoodu. Že je Sergio u ní, poznáš podle toho, že má před domem zaparkovaný svůj drahý sporták. Do něj dej tu bombu. Tohle vypadá snažší. Takže jo, máme zajet k Morelovu domu a dát pod auto bombu. Já jsem měl v plánu, že tento part ukončím a vypadá to, že asi jo, nebo ne, já uděláme trošku misi. Já tak nejsem si jistý, ona tato mise je možná propojená ještě s jednou a mě se to nebude chtít potom ukončovat. No ale to je jedno, tak to zkusíme ještě jednou, to se nic nestane. Takže Ralfe, máš pro nás něco? Nemáš, asi já to bez kola nechci. Co to bude? Jeden hamburger. Ne, já nechci auto, hamburger jsem říkal, a to je jedno. Jak to koukám, tak bez kola mi to nedá, takže si počkáme, nebo no, vezmeme si nějaký jiný auto. Já jsem si vždycky vybíral teda jedno auto, takový specifický. Nevím vůbec, co to slovo specifický znamená. Ne, dělám si srandu. Já jsem si vždycky vybíral tohleto auto, toho Salieriho. Ale já vám to taky zaspoiluju, protože ona ta ženská bude mít taky tohleto auto. Ne, jaká ženská? Ne, ten Morello bude mít taky tohleto auto, tak já nechci mít stejný auto jako Morello. Takže si hezky vezme buď tohle oranžový, a nebo tohleto bílý. A já si vezmu bílý, takže si dáme hezky bílý, protože hezky bílý, takže si ho vezmu prostě kvůli tomu, že je bílý, bílá barva je pěkná. A to je asi tak všechno. Aha, tak to, takže musíme trošku věc jinak. Tak opatrně, ne, tak já ho nechci, to je hnusný, je nabouraný, někdo ho naboural prostě, no to je hrozný. Ta dnešní mládež neumí řídit vůbec, tak já vezmeme tohleto auto. Tohle vypadá líp. A hlavně asi bude líp ovladatelný. Takže jo. No a má hezčí zvuk motoru. To je jak v rychle a zběstilé, teď na to doupneme. A z 0 na 100 za 2 hodiny. Ne, za brzky. Takže hezky zacouváme. No dobrý. Tak jo, takže jak jste asi slyšeli, tak... Ještě si musím skočit pro bouchačku k Vincenzovi. No to mi neříkej, že si mám jít ještě k Vincenzovi pro bouchačku.
Já jsem to něco asi zapomněl. Já jsem tam zapomněl ten dynamit, na to jsem úplně zapomněl. No tak fajn, takže ten dynamit si vezmu. Dobrý, dáš mi ještě něco? Ne, nedáš. Mám tady spoustu práce, promluvíme si jindy. Jo, takže ty máš spoustu práce, to se mi líbí. Vždycky tady sedí, tyjo, nedělá nic a mám tady spoustu práce, takže vypadni. No, jak to tak vypadá, tak žádnou práci nemá. Tak jo, už můžeme jet. Jo, dobrý, takže jo. Co jsem chtěl říct? Jo, máme, jelikož se nám nepovedl náš první pokus, kdy jsme vlastně měli vyhodit měli jsme rozstřílet Morela, nebo spíš Pauli měl rozstřílet Morela, až zvedne telefon v restauraci, to se nepovedlo, nevím, proč vám to tady vyprávím, ale nepovedlo se to, takže teď druhý pokus je to, že vyhodíme jeho auto do povětří. Tak jo, takže se do toho pustíme. Jo, policajti ne, to by nebyla moc dobrá kombinace. A já teď vůbec nemám nápady, co bych říkal, takže já přemýšlím o tom, že bych to přeskočil. Takže to nejspíš asi přeskočím, když nejsem si ještě jistý. A nevím, jestli mě slyšíte, já musím vybrat dobrou vzdálenost pro to, abyste mě slyšeli, protože já do toho nechci moc funět, ale zároveň od toho nechci mít moc daleko pusu, protože bych byl rád, kdybyste mě aspoň trochu slyšeli. No, takže jo. Tak, čínská čtvrť, kde funže se pustí oblíbená čínská melodie, a to China China Chinatown, což se asi nespustí, i když počkáme na to chvíli a potom to přeskočíme. Co? Spustí se? Nespustí, asi ne. Tak, ale jo. China China Chinatown. Tak jo, takže jo, já to asi přeskočím, protože bude to dlouhá cesta a nevím, co bych vám říkal, takže jo, takže se za chvíli uvidíme, já to trošku zrychlím. A policajti, páni policajti, ne, to jste si mě s někým spletli, to, že jsem oranžovej, neznamená, že mě ještě budete chytat, ne, já nekopíruju Guga, to není trest, teda to není trestní kopírovat Guga, no tak jo, fajn, mi. Já bych po vás hodil ten dynamit, ale já to mám pro Serge, víte? Ono se to těžko schání tuhle tu dobu. No, tady si zaběháme, jestli potřebujete rozcvičku, jste tlustý prasata, žerete jenom koblíšky, takže mě nesmíte chytit. No, jo, já jsem říkal taky věcí a nikdo mě neposlouchá. Ne, do hajzlu, to se nesmí stát. No, co, že policie, rychle, ale za to auto, no, dopředu. No, počkej, pane policajte, vy to nechápete, mě chcípal kočka, já letím do nemocnice. A ji zachráním, tak dobrý, takže už to máme nastartovaný, tamhle je další policajt, ne, pane policajte, to není fér, já jsem tyhle tylky v tom obchodě neukradl. Jo, dobrý, už mě nechytí, tak, dobrý. No, já jsem teď měl úplný blbosti, ale bylo to zapotřebí. Chránil jsem čest mého auta a čest Gogovy barvy. Tak jo, rozpálíme to tady. A pak už doplně zase, tak. No. Trošku jim ujedeme a za chvíli to bude v pohodě. Takže to asi nepřeskočím, jak tak koukám. No, to je jedno. Doufám, že nepotkám tak žádný policajty, tak by se tak nehodilo. Tak. No. A. Páni policajti, co zase děláte? Já ty lentilky nesnědl. Jo. Někdo tam rozbil... Oh, copyright, Gogo, copyright, viděli jste? Rozbil budku. Gogo. Slyšíte to? Tu druhou sirénu. Slyšíte to? Tu druhou sirénu. Fakt to, poslouchaj. Slyšíte to? To je nějaká podělaná sirena. Ale prosím tě. To se divím, že takovýhle sirény jsou v mafii. A fakt to chvíli poslouchejte. Ta druhá je taková zvláštní, nevím prostě, něčím je zvláštní. Tak, to je tak nudný, no, běžný den, kdy jedu do práce, hele, proč tady zastavil, to si jako parkuje tady jen tak, nebo já fakt nevím, no, dojedeme tam bez toho, aniž by nás chytili snad, no, uvidíme, takže, la.
No já to asi to nejspíš přeskočím, protože už vám fakt nemám co říct, je to tím, že jsem asi už vykecanej, ale ne, tím to není, je to tím, že tady se zrovna nějak moc v tom ději moc neděje, takže, což nelogicky, ale to jedno, za chvíli jsem zpátky prostě. Takže jsme tady, policajti nás, jo, už nás zase mají, takže to se asi nepovedlo, no to je jedno. Autobus, tak dobrý, on nás nechytí, zdrhneme mu, pane policajte, víte, já ty lentilky už snědl, vám by nebyly k ničemu, ale no, tak se tady zaběháme, zahrajeme si na honinu s policajtama, to znělo divně, ale to je jedno. Takže, pane policajte, ne, jsem ne, to bych mu naběhl do pasky. Pane policajte, to já nebyl. Jo, tady jsem ještě nikdy nebyl. To vypadá dobře. Tak jo, doufám, že mě nechytí. On už ani o mě pořádně neví. Takže se schováme, no jsem se, jo, tady to je hezký, tyjo. O téhle části mapy ani nevím. Jo, vlastně vím, tady to znám. No, klekneme si někde tady a začneme dělat kliky. Raz, dva, tři, čtyři. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 18, 19, 30, 24, 5, 6, 7, 8, 31, 2, 4, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, teď. Dobrý, takže jo, napočítali jsme nějakých milion kliků a můžeme letět, vyhodit auto do povětří. Tak jo, a ten pan policajt je tak blbej, no, že nás takhle nechá, no tady už asi nebude, no to je jedno. Takže, už tam ani není tamhle ten chlápek, takže my tam dáme to auto pod, ne auto pod bombu, dáme bombu pod auto, on totiž tady kouřil nebo co tady dělal, pak šel dovnitř, takže fajn, takže se na to podíváme. No, dělej, vlož to tam, dělej, dej to tam. Co děláš? Hezky to tam dej. Tak já si jdu pryč, no tak ne, nevadí, nebo, já nevím. Dejme k tomu znova, zkusíme to znova. A, co? Co? Děláš něco? Jo, dobrý. Jo, tak máme asi zdrhat, to mi nedošlo. A pan policajt, dobrý den, pane policajte, jak jste se najedl? Jak zmizel ten člověk, viděli jste to? Ta jeho holka vyšla ven a nasedla do toho auta. Já nevím, asi ji opučil, nebo... To se prostě občas stane, nedá se nic dělat. Toho chlapa musíme dostat, i když se zdá, že nám štěstí moc nepřeje. Teď to uděláme, jak nejjednodušeji to jde. Sergio se schází v downtownu na parkovišti u restaurace Rainbow Garden se svými bookmakery. Přijedete tam, Pauli vystoupí a odělá toho chlapa ze samopalu. Ty budeš jenom řídit, Tome. Teď toho grázla dostanu, pane, to vám slibuju. Sklapne ani nebude vědět jak. No tak jen do toho, hoši. A dělejte, ať tam Sergio ještě zastihnete. Takže jo, chtěl jsem o telepart ukončit, asi, to už jsem říkal. Ale řekl jsem si, dělám vám radost. Dělám ještě tuhle misi. Nebo vlastně dokončím. Já jsem říkal, že to je taková rozpůlená mise, ale řekl jsem si, že ji teď dokončím. Takže jo, takže teď nevím kam mám věc, jo, takže pojedeme. No, policajti už zase po mně jdou, to si zase hrajou na machry, to, že jste se nenajedli koblížek, jo. Ne, to byla trapná hláška. Fajn, takže máme za úkol jet za...
A páni policajti, ale já jsem ty... Proč chcete ty lentilky zpátky, když víte, že už je nemám? No dobrý, tak je asi budeme muset zastavit. Nebo jim ujedeme. Telefonní budka, musíme se jim vyhejbat. Ne, ty si káš strandu. Komu nadáváš do šílenců? No jinak, takže nepovedlo se nám za celou dobu to Sergio Morella zabít, takže máme další pokus. A to, že budeme, že ho zabijeme v Rainbow Garden. Tak, nějak nevím, samopalem nebo čím. Ne, tak nevím prostě, to je jedno. Tak. Ono to je ještě tamhle, jo. Nevím, co vám řeknu. No je, tady je pan Morello, tady v tom bílém autě, no, není, to je jedno. Já už pak miluji blbosti, on je večer, tak. Takže za to se vám fakt moc omlouvám. A, policajti. Projel jsem na červenou, za to by měla být pokuta, ne, to. Pouta. No, to je jedno. Jak už jsem říkal, jsem trochu unavený. No. Dobrý. Takže právě proto jsem takový trošku teď melu blbosti prostě úplně celkově, takže je to tím, že jsem hodně ospalej, takže mi chybí spánek, což dává smysl, když jsem ospalej. Tak jo, tak už tam za chvíli budeme. Jinak ono si asi říkáte, proč nějak nic moc neříkám, ono tím, jak vlastně, že tady melu blbosti, ale ono v prvních, snad já nevím, V prvních 10 partech, nebo 10 to víc, v prvních 14 partech jsem měl pořád o čem mluvit, protože jsem byl takovej hodně, jakoby, že jsem se nestihl vykecat za celou tu dobu. Což teď už jsem vykecaný hodně, takže já už toho fakt nemám tolik co říct, protože prostě už jsem řekl všechny své zásoby, co jsem měl vymyšlený a takhle. A teď právě, no, je to takový popletený, no, celý. No, takže musím zase brzo najít nějaký téma, ono to u jiných her bude lepší, ale teď tohle to je... Jo, dobrý. To jsou oni. Tak parchante, pan Salieri tě má už plný zuby, táni do pekla! Kurva, myslím, že tohle značně mění situaci, pán. Odprásněte toho kreténa! Tak to byla nejlepší hláška v mafii. Odprásněte toho kreténa! Takže, budeme muset hodně zdrát. Já jsem jindy vždycky jsem zastavil a začal jsem po nich střílet koltem, ale teď jsem usoudil, že bude možná lepší zdrhnout. Hajzlové, uměte. No, dobrý. To byla nejlepší hláška. Odprásněte toho kreténa. Jinak tenhle ten chlapek mi připadal hodně, byl hodně podobný tomu, co byl v té restauraci italský, v té Italian Garden. A takže se nedivím, že se ho Paulí spletli, když možná ho Paulí nikdy v životě neviděl, si říkal, no, jako ho viděl někde na obrázku, nebo prostě vůbec ho neviděl, a řekl si, no, takhle to by zrovna mohl být Morello, tak ho zabiju. Takže, nebo spíš očekával to, že by tam mohl být, no tyjo, chlapi, to si ze mě děláte srandu. Já nemám, no já tady nebudu stručovat, oni tady jsou policajti, takže pane policajte, my jedeme, my takhle, to je Arsoft, nechte nás hezky porect. Oh, what the fuck? Co to měl být? Ty jako mi neříkej, že nás takhle odpraskli rychle. Tak jo, tak to přeskočíme. Pojď, Paulí, pojď. Paulí, sedej. Tak. Pátan z té policajta úplně v pohodě. Asi nám propíchli už pneumatiku. Nejsem si jistý. No ale pokusím se zase zdrhnout, i když nevím, jestli se nám to teď povede. No. Jo, povede, zdrhej. Ne. Dobrý. Tak jo. Tady hezky projedeme, páni policajti. To nebylo na schvál, to. Já vám dám číslo svý pojišťovny, no. Oni jsou za náma přímo, že jo? To je jedno. Páni policajti, no, teď ještě policajti do toho. Nebojte, my vám to koupíme zase. My to opravíme, zaplatíme. Ale páni policajti, vrak si dostali do baru, jopí, takže tam jedem. Snad nás nezastaví za tu dobu. To se mi nepovede určitě. Ale dobrý, že jsme se střásli tam ty hajzly. Jinak tohle je to místo, kde teď podjíždíme, jo, co jsme teď jeli. Takže tam až budu, protože já jsem se rozhodl, že vám dám takový překvapení pro vás, že až budu natáčet na extrémní jízdu, takže prostě, ne takhle,
to překvapení samotné je to, že budu dělat extrémní jízdu, takže v extrémní jízdě tam budu mít uložený auta nejspíš, protože já jsem viděl, jsem také si uvědomil, že to je hodně velký místo a že to bude i pod střechovsky, takže to je taková hezká věc, no, nevím. No, jedem, snad se jim to povede se třást. Tak, ne, nepovede, já to už vidím. Byli alarmováni, no to jste chytrý, tyjo, použít vysílačku až po 5 minut, co mě naháníte. Tak, dobrý, se třeba snáme, no, ty mentále. Já mu tam vjedu a on místo toho, aby pokračoval v jízdě, tak ještě uhejbát, jo. To si děláš srandu, ano, ty tady ještě machruj, že ho můžeš zatáčet. My pospícháme a on nám takhle vyjíždí do cesty. No, už jsme tam za chvíli, takže nevím, jestli to nepřetočím, protože já tady budu asi hodně nadávat. Takže uvidíme, jak to dopadne. No, zatím budeme čekat asi. Zatím si pokecáme, no, když není nějak tak o čem, protože, jak už jsem říkal před klipem, tak je to takový prostě, že jsem už vykecaný, že v nějaký minim let's play se zase vykecám víc. Je takový nezvyk prostě celkově, letos jsem moc těch let's playů nenatočil, jestli jste si všimli. Vlastně nejvíc jsem jich natáčel minulý rok. To bylo na podzim. A v zimě a potom už jsem nějak vůbec nenatáčel. Až vlastně letos jsem natočil pár jenom dílů. Takže já jsem se letos víc zaměřoval na ty denní vlogy. A já jak vlastně, jo, je to možná tím, že tím jak víc natáčím teď ty denní vlogy, tak jsem zvyklý prostě na denní vlogy. Jo, to dává rozum přece, ne? Protože já vlastně, když si to tak uvědomím, tak rychle. Tak když si to tak nad tím zamyslím, tak když jsem začal natáčet denní vlogy, tak jsem vůbec nevěděl, co v nich říkat. Vůbec říkal jsem si, hele, já jsem zvyklý dělat let's play a vůbec nevím, jestli to dám nějak tak. Ale kde jste se tady objevili, páni policajti? Jak se vám tohle může dařit? No a právě potom, jak jsem začal zase po dlouhý době dělat let's play, tak jsem si říkal, ty kráso. No, dobrý. Už jsem neprolezou, dobrý. Pauli, ty si kam chceš? Nechytejte mě. Tam neprojdou, ne? Tam projdou. Co? Musím si třást ty policajty. Do hajzlu. No, tak víte co, páni policajti. Víte, co budu muset dělat? Dvě hajzlové. Tak, budu vás muset porasknout. Jeden, dobrý, druhý. Ne, ten tady ještě není, takže. Začal se to taky lagovat. Takže to je jasný znamení pro to, abychom ukončili tento part. Tak. Dobrý, pane policajte, jo, dobrý, už je to. Tak, a teď už jenom jít do baru. Pokud je nebude muset se třást nějak. Dobrý. Po všech těch průserech dal Salieri tu práci jiným lidem. A já jsem s nima jel jenom jako taková pojistka. Teď tady pěkně čum a hlavně nic nedělej, ať zase něco neposereš. No fajn, já už to budu muset ukončit. Tenhle ten klip je zrovna hodně dlouhej a já nebudu dělat takhle dlouhej let's play, protože to potom už se zase natáhne, takže doufám, že se vám tento part líbil. Já z něho mám docela dobrý pocit, když jsem ze začátku se moc nerozkecával, protože nejsem na to, jak jsem říkal, zvyklý. Musím se zase zvyknout na režim let's playů, takže já jsem s ním docela spokojený. Je to trošku jiný, než to bývalo minulý rok, ale i tak si myslím, že prostě to nebylo zase tak špatný. Tak jo, mějte se hezky a v příštím partu ten bude trochu delší asi, protože tato mise, ta bude hodně dlouhá ještě, tak prostě v příštím partu, jo? Takže mějte se hezky. A v 19. partu se uvidíme. Tak jo. Pořád říkám tak jo. No, to je hrozný. Jo, mějte se hezky. A v dalším díle. Ahoj.